Dá se tak říct. Tak jo, takže Takže Strange teda. půjdeme, počkej, já nevěřím ten budík, Jo, green. budík. Počkej, budík, ne? Dobrý budík. Ty vole. Skoro budík neřídíš. Budík, ne, vstávej, Norby. Nazdrik, zdarek lidi, zdraví vás Raider a jsem tu společně s Nerem a Norbym. Tě péro, zdraví tě Nero. Čus, já jsem Norby a zdravím všechny na Dream Korby. A my si jdeme společně zahrát Annihilation na gamerovém serveru. Tak jo, a ještě taky za začátku bych chtěl říct, budete mít v popisku Norbyho a Nerovo kanál. A my bychom vás chtěli poprosit, abyste se koukli na Norbyho kanál, protože teďka začal sám točit na svůj kanál, tak by se byli rádi, kdybyste ho podpořili třeba přesně, odběrem nebo lajkem. Tak jo, jdeme na to. Tak jo, jdeme na to. Super. Tak, a vlastně nějaké diamanty asi. Já už se pijám na ty goldy, co jsem tam vypekl. Ok, jo, já bych jakože bych chtěl atakovat, ale bojím se trochu. Pojďme ráš, hoši, to vyjde. To vyjde. Jak už to vyjde. Aby nás nezničili, my to. Ne, musíme rychle, no. Musíme goldy. Ja, ježišimaria, já dostal tu kanec a běžím pryč. Já mám teda krumpač efficiency 4, ale meč mám jenom sharpness 1. Já sharpness 3 meč a efficiency 4. Jo, 3, já taky. Tak Raider bude ničit a jedem, vole. Jo, pohoda. Budem se střídat na střídačku. Tak jo, já už to mám tady vypálený. Já už ho mám taky vypálený ten stack. Takže všichni, takže každý si uděláme jenom strenčky a regen, no. Okej. A tak tobě Raider stačí asi to ne, regen, protože ty budeš ničit, ne? No, asi jo, no. Tak dobré, no. Sami to bude nějak stačit. Jdete pro vodu někdo, že byste mi donesli? I já. Já jdu pro vodu, no. Tak jo, tak doneseš mi taky, prosím. Tady Raider házím lavičky. Jo, já budu donášet vody. Tak čekaj, já si ho taky koupím. Bacha, to někdo nesebe rošit. Mám dělat regen 2 nebo 1? 2. Okay. Chytej, tady máš Raider za tebou, tady máš moje lahvičky, prosím. Okej, okay, mám to. Tak běžím tam. Tak jo, šup. Jo, běž. Bacha, ti nikdo nezabije jako minulý. No dávej pozor. Jo, nebo já uteču. Jo? Uteču, pojď. Teďka mám scouta, takže dobrý. Jo, pohoda, to běž rychle. Tak, já jsem Diamond Helmos. A super. Tak. Easy, ne? Jsi ještě na červené. Na koho jste chtěli jít první? Na červené. Kamo! Kamo, oh, už to ničí nás. Ou! Oh, dobrý, pojď. Čau, hoši. Tich za krumpáč. Pustý. Jinak doufám, že vám nevadí, že jsme začali takhle trošku později, akorát jsme čekali ještě na Norbyho a pak na mě, protože jsem si ještě nesmazal videa všechny. Asi tak. Prosím si něčem to krumpaj za 3 levelu. Pěkný. Ok, mám to. Jo, dobrý. Utíkej, jo. Tady taký můstky tady úplně prostě. Hoši, všichni mám skoro protection 1 brnění, takže nice. Nice. A Norby, nechceš ten goldový pickaxe efficiency 1? Jo, můžeš mi ho dát, já když tak půjdu helfnout Raiderovi. Ty to tam okay. Váš, Nero. Jo, pohoda. Počkám, že na hlaváče a bude pohoda, to. Pohoda, nevím. Tak pojďte to k dispenseru. Okej, okay, už tam chillnu. Tak jo. Jo to. Norby, pravo dolů. Už se ničí, pozor. Už se ničí, ne. Chce vykrást. Ještě jednu to bere teďka? Já potřebuji ještě jednu. Sorry. Tak jo, jdem to udělat. Už mám 3. Kam kdyby to teď sebrali, ne, vole, z toho. Ty vogo. Super, že tady už je ten Ender Pravings ten, no. To no to ano, ještě ty poušť nějak teď budem kupovat jako celý, tak to bude najzíčka jako. Dá se tak říct, tak jo. Takže půjdeme, teda. Počkej, já nevěřím ten, budík, green. Jo, budík. Počkej, budík, ne? Budík. Ty vole. Co budík neřídíš? Budík, nepe, vstávej Norby. Sedeš dvojky si budem dělat, jo? Jo. Já dělám tady jenom ten regen pro sebe. No jo, tak a jo, co dělám? Tak jo, mám 43 goldů, ale tak se budem tady střídat, my si to tam uděláme nějak jako. Pojď. Okay. Tak a regen se dělá z toho, že? Z takové té, z čeho? Z gastýru. Ok, no, tak no. To se taky udělám možná, no. Jo. Že to mám ještě 43 goldů. Jinak mám u sebe ještě 3 lahvičky, kdybyste byl někdo chtěl. Ok. Já budu potřebovat kámo na ten regen, no. Jo, na ten regen ještě jsem pohodit.
Ach jo. Tak já bych mohl udělat splash ten regen klidně. Tak jo, tak jo. Jo. Tak jestli to... máš 30, máš ten gunpowder? Mám ho u sebe ten gunpowder už. Tak jo, tak udělej to. Každopádně já už mám 5 strenčky, takže můžeme najít na to. Tak čekej, já mám teprve aquar potion. Tak, blaze powder. Protože počítám s tím, že za chvilku někdo půjde rush na nás. No, asi tak. A pohoda, pohodka. Jo, pohodka. Easy, ne? Časně tak. A, tak, za chvilku už to bude a pohoda. A to ještě s tím sběrem 40 goldy. Co si schovám, kdybychom nás učili. No, no, no. Yeah. Pak už tak ještě doděláme. Mám vzít ty všechny ty tři strančky, nebo mám jeden radši schovat? Kam? Jeden si schovej a dobře nám pípá Nexus, tut. Pojď kam, už tam běžím. Jeden si schovej, já taky jednu schovám. On má regen normálně, bacha na něj. Počkej, to prodloužení potřebuje ještě redstone. Počkej, redstone na dvojky neplatí, že? Mám ho, normálně ho mám, už killim. Ty vole, pojď na ty. Redstone se kupuje jenom na Invisnera. Aha. Ty. A jako na taky, ale když máš dvojku, tak to už neplatí. Glowstone potřebuješ na prodloužení, nebo jako na dvojku. Jo, tak to už mám, no. Kamu ten jel normálně. Ale tak já už můžu, už jsem hotovej. Bez dvojky. Taky pranky, ne, vole. Já už taky právě teď, super. Okej, okay, tak můžeme jít na to. Tak jo, jdem na červený. Počkejte, já počkej, na green, já na grun. Ty jsi žít na green? Jo. Já mám za to, že Nero chtěl zničit červený, jo. No protože nás útočili ze začátku, že jo, takže jako se mi to nechtěl jen tak projít. No ale tam to máme jako, že tam nás neuvidí, víš co? Tak jdeme na green. Tak pojďte na green, a pak červené. Jo, dobré dřevo, jsem sebe. Jo, obejdem. Tak jo, teď tě jdem dát. To dáme, easy. Jo, pilaři, no. Fish 4, Nero, Rider of Cycle. Já taky, takže pohodka. Jo. Sharpness 3 a další. No, Sharpness 1. Skoro furt jako. Kam u bacha normálně. Oh shit, tam oh nejde. Shit, já běžím. Kam u schody normálně. Opatrně, opatrně prosím. Aby neměli look hit. No, to je ten problém, ježišmarja. Kam u, já se bojím. Jsem pokakanej. Běž Nero, je to na tobě. Běžíme, pojď. No má se vyprutuj. Tak, pruty. Já udělám on už, jo. On už nás zahlídl a už to určitě napsal, to. Přitom no, neopaj, jo, běž bacha, vole. Bacha, Norby útočí, bacha. Hej, kdo je za náma, počkej ještě. Dělej, házej. Piju. Okay. A jdem, takže Raider ničíš, jo? Jo. Ničíš, dělej. My tě s Nerem krém. Jop. Běž normálně, Neru, běž! Rychle běžte, tam už někdo je. Jo, jsem jo, pojď Nero. No, Eliky si asi neuděláš. Čuji. No, sorry kámo. Tomu nevyšlo. Norby, Kreem, jdeme ještě ničit Raiderem. Efi dv... Pojď, Kreem. Easy, green, down. Kamu to nejde. Tím je to úplně jedno normálně už. Oh my nigga. Kamu, pojď sem kam jdeš. Čuji. Pohoda. Dva destroje si právě Jo, oh shit, teď jdem vykyli, jdem si to užít, hoši. Prostě nice, pohoda. Tomu najzíčka, neberte normální, to. No jdem dál, vole. Pohoda. Hoši, jdem dál. Tak jdeme na ty, ne? Na yellow. Jdem dál. Ty tak vole, jsem easy, hoši. Ty vole, jak se nám prostě daří teďka. No tak můj si těží dia, jako pff. Jinak když tak u těch yellow bychom to mohli pak backnout přes ten, přes portal a jít noru na ty red. Pro další strenčku stejnak, takže no, tak. já pro regen, já jsem si nevzal ten jeden. Okej, okay, jo, nevadí. Takže mám teďka poslední. Bacha, tady, dějte. Oh, tady jde. Jo, pojď. Nemusí být náš. Ne, srte na ní, hoši. Rychle, pojďte. Já ještě jím. Si dáváš svačinku ještě. No, pardon. Bacha, ono má furt dvě hoši. A mogu udělat díru, jo? Jo, udělej díru. Pojď, skoč. Hej, jo, jde nás vyhlší, nice. Dobrý, super. Můžu dát regen? Jo, hoď to. Mám, no dobrý, můžu. Piju. Oši, já jdem, vole. Ty vole, ty zase Jdeme na ně. Jsou down. Prutuj se. Ale Nero, teď mě musíš bránit, tady už jsou full dia. Běžím tam. Poda. Ty vole, bacha ze zadu. Poda, kryl. Nero, bacha. Já hořím. Ještě, kryjte. Počkej, já jsem nemám hoře. Kryjte ho. To laglo, mě po mně. Máme věci, neboj. Níž to laglo. Jdem dolů.
Chci najíst. Nic to nejde. Někdo tam hodil strenčku, jsem slyšel. Ještě to okay, kryl, nice. Pohoda. Máme věci ještě pro tebe nějaké. Máš moji strenčku Nero? Mám nějakou strenčku u sebe. No, Raidre, já si umřu, Raidre, já hořím tady. Tak a když tak veme tyho věci a pojďte přes petál domů. Mám srdíčko, prosím, já zase hořím. Kolik vás tam je? Vem je, nahoře jsou moje věci. Ty vás jaž kozina. Ty kamo GG normálně. Nice. Tak jsme vyhráli? Jo. Pojď, pojď. Dva. Králo. Výhra. Pojď, to XP. Jo, oni to XP. Utočí na nás, bacha. Ten má šanci, no, vole. On se XP, no tak GG, no. Easy, vole. Počkej, ty půhraš na nás, vole. No, super. No, oh, nice. Tak jo, pohoda. Výhra, no, easy. Byla dobrá výhra. Já mám úplně vaše věci nějaký, no. No, teď už to v ničem, jakože. No, jako Franky si to tam podával, vidíte. No, Franky jede, no. Franky. Na jaký půjdete lobby? Já, pojďme na lobby jedna, hoši. OK. Čau, Marek. Vole, jak jsem přiběhne, vole. I sprinter úplně. Tak jo, my doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak určitě nezapomeňte zanechat like. A určitě se podívejte na Nervo a Norbyho kanál. My se vrátíš u dalšího videa a čus, čus, čus. Čus. Čau, Eskorby.